samozřejmě bude pro Kovaříka, jeho levačka posílá balon do vápna. Košut vyhrál souboj a odvrátil míč mimo pokutovou zemí, ještě se tam na dvakrát je balon vracel a Hořava to trefil náramně. V polovině 21. minuty Plzeň vede 1-0 po nádherné střele Tomáše Hořavy. Ještě jednou rána Hořavy z první. První trefa v téhle sezóně. Celkem v kariéře Tomáše Hořavy. Zásah číslo 18 v české nejvyšší fotbalové soutěži. A Plzeň jde do vedení.